To si děláš prdel. A oktávky. A my s tím budeme driftovat. Čus, vítám tě u nového weekly vlogu, u nového týdne. Tenhle týden už bude plnohodnotný, ne jako minulý, že jsme tam doplňovali ještě věci. A venku už je tma, protože je podle mě 5 hodin. 17:28. Já jsem celý den nenatáčel, protože jsme spíš kutili věci, měli jsme taťkovi odtahovat Jeepa, ale nakonec na odtahovku se nevešel, takže zítra proto půjde Davičko, dík. Vyřešil jsem termíny na drift tréninky pro nás všechny, takže mám mega radost, všecko si řekneme ještě k tady tomu. Jinak jsem dal kancelářské věci, takže jako nic podstatného, nechtěl jsem to hrotit, já chci ty weekly vlogy teďka točit spíš tak, že budou vyloženě o fakt zajímavých věcech a ne, že tam budu furt kutit i práci a tak, protože jste předtím psali, že už tam bylo vlastně jenom furt práce, což bohužel tak bylo. My to trošičku omezíme a budu dělat výběry prostě z celého týdne. A teďka je teda 17:30 a my jedeme nakládat nejspíš do nového auta, které jsme potřebovali pro to, aby se mohli fungovat konečně normálně. Tak si ho ukážem, ale ještě nevím, jestli bude naše, to se dozvíme třeba zítra nebo pozítří, protože s tím jedeme. Yes, tenhle weekly vlog bude vlastně krutý, protože zítra jedeme po roce a půl pro moje SR-ko, které je v totálním bangru. Jakože ten motor vypadá jak z fabriky, možná ještě líp. Zítra proto jedem 4,5 hodiny, vezmu tam další dvě SR-ka. Bude to zajímavá cesta, takže můžeš se na co těšit. A teďka si jedeme na garáž, koukneme se po garáži a půjdeme naložit ty motory. Takže let's go! Ještě než vyjedu, já jsem chtěl říct jednu věc. Strašně mi chyběly weekly vlogy a zjistil jsem, že vám taky, takže jsem mega rád, protože spousta lidí psalo, kdy budou weekly vlogy, takže budou vycházet zase každou středu, každý týden a já se na to těším. Takže ještě jednou, let's go! Tak jsme na garáži. Haló? Haló? Je tu dost věcí poměrně teďka. Trošku tady bojujem s místem. Tady mám přední ramena na odklony. A rejdy na Z-ko. A dneska nám z race shopu došly další fitinky nečekaně. Budík na voltíky, protože nám chybí v Z-ku a nevíme, co tam dát. By the way, tady je ten poťák, který jsme řešili v nějakém weekly vlogu. Nebudem rozebírat cenu toho poťáku, ale nebyl nejlevnější. Dáme ho pěkně sem do regálku. Je to vlastně na přímo originál na ten pedal box od OBPčka, co máme. Čau, Ané. Jak to jde? Za oponou je to auto, které jsem říkal. A tady je cooler na Evo Mishimoto. Dost nás zarazilo, když se podíváš, tak on má jakoby ty žebra jedny vepředu, jedny vzadu, jedny vepředu, jedny vzadu. A je takhle pěkně tvarovaný. Jsem na to zvědavý, jestli chci si načíst, jestli to má nějaký efekt, ale nejspíš asi ano, když to tak je. Si myslím, že jakoby to má možná větší chladící účinek, víš? Tím, že tam jsou ty žabra. Nebo žabra, ty drážky. Takže mělo by to být plug and play do Eva, tak uvidíme. Jsem na to zvědavý. Doufejme. Jinak samozřejmě je to z race shopu. Bylo tam doručení, já nevím, kolik tam bylo, asi 14 dní. 14 až 21, no. A došlo to po těch 14 dnech, takže úplně super. Tohle jsme objednávali v pátek večer a došlo to vlastně v pondělí ráno. To je úplně paráda. Jsi zbouchl do hlavy? Jo? Počkej, ty jsi tam ten motor už dal? No jasně. Fakt? Jo. Sám? Jo. Styl. Jdem se podívat na to auto. Už si možná pochopil, že jsme to nakladali motor, že to je nejspíš asi užitkové vozidlo. A je tu tma, takže nic neuvidíš. Sakra. Tak musíme pak zajet pod lampu. Počkej, necháme ho tady ten motor nebo šouprem? Možná to na tom objektu teďka vypadá docela velké. Není to až tak velké, dají si tam tak 2,5 palety za sebe. Ale je to vlastně takhle, počkej, odstoupím. Je to transit s nástavbou, s takovým boxem. Měl to Peťa Matušík, domluvili jsme se, že nám to prodá, takže jsme se rozhodli, že to nejspíš půjdem. Zítra to poveze zatěžkávací zkoušku 440 km. Vypadá to celkem pěkně vevnitř. Je tady akorát podlaha takhle prošoupaná, a to je nic hrozného. Jinak je tu všecko cajk. Nám se to líbí v jedné věci, možná to potom ukážem přes den ještě, ale nám se to líbí v jedné věci a to je ta, že za prvé ten box celý
je otvírací, to vidíš, takže on se dá otevřít jakoby nahoru a dolů a máš z toho celé otevřené víko. A druhá věc, co je super, že můžeme otevřít jen ten vrch a může tam být DJský pult, takže se z toho dá i hrát. Což je dobrá halus. A my máme s Hanem takový plán, že bychom chtěli si postavit jakoby tady rovnou dílnu na závody. To znamená, tam někde v rohu by byl dílenský vozík, takhle by byl sklopný stůl na ten dílenský vozík, tady by byly nějaké regálky a potom vybavení na závody, to znamená gumy, stany, centrála a tady ty věci. Myslíme si, že by nám to tu mělo krásně všecko vejít, takže uvidíme. Minimálně na sezonu to určitě bude mít to auto. Jo. To si myslím, že určitě. Jsou tady takové schůdky vybouchované, které bych chtěl trošku namazat. Tak, hop. No tady to vlastně, vidíš, to, je to křídlo je celé otvírací. Jako je to pohodě, já si myslím, že jo. Když tady dáme prostě, tady dáme pong, tak, tak, tady dáme pong, pong teda, dílenský vozík za Haprofi, tady uděláme takhle ten stůl, ten se bude sklapit na to, tady nejspíš uděláme nějaké regálky po vrchu, uděláme tam LED pásek na svícení a vlastně v podstatě nic víc nepotřebujeme, že jo. Všechno schováme do toho dílenského vozíku, tady dáme stany, gumy, věci a jedeš. My chceme právě zítra zkusit, kolik to jede a kolik to žere a tak, ale mělo by to jít fajn. Jinak tady je jedno jezerko, co vezeme na servis. A pak tu máme ještě druhé jezerko, Hanovo, které vezeme taky na servis. Tady je to zaklepané na klice a nečekaně zaklepané jezerko, SR20 Dead. Schválně si pojď na tohle jezerko, vidíš, jak vypadá. A až uvidíš zítra to druhé, tak nepochopíš. Tak nepochopíš. Sice to druhé bude té přeextremizované, tam je kliká, kovaná, písty, ojky a všechny tady ty věci, ale bude to hrot. No a tady je druhé ezerko. Tohle je Hanovo ezerko z jeho 14. A tady je kluka. No. Já bych to i řekl strašně rád do videa, ale já tě nechci dráždit už. Ale aspoň si přiznal včera chybu, to se mi líbí. Toho si velmi vážím. No prostě jednoduše jsem řekl Hanovi, ať to rovnou dá Marťasovi a nehrotí to. A on si to chtěl zkusit sám. Tak se zkusili sami. Jak to funguje s tím ezerkem? Tak naštěstí nic navíc se nepoškodilo. Ne, no akorát se nejel 500 km. A to nevadí, stane se. Stane se. Ezerko je dost komplikovaný motor, by the way. A strašně malé vůle má. No. A stalo se prostě, no. Stalo se. Ale chybama se člověk učí a tak to je. Já si myslím, že první motor, který z něj postavit, kámo, je Jezeto. Ale však jsme si to řekli. No, my totiž máme jedno to Jezeto, které jsem líkoval v nějakém weekly vlogu a my ho budeme stavět do takového velmi zajímavého vozidla a chcem si ho s Hanem postavit tady na garáži pod kontrolou Standy Bezoušky po internetu. Ale tak jako, já si myslím, že to dáme, kámo. Standa nám prostě poradí, jezdili jsme tam a uvidíme. To bude výzva potom, to se těším. To tady budeme držák na motor, co tu máme. A tam je schovaný. A budeme si to stavit prostě fakt od píky úplně sami. A všechno si uděláme sami, jenom si budeme prostě vázet Standou furt. To bude hrot, na to se těším. No nic, jdem to naložit, tento posunout tam tu paletu ještě a... Jo, nevím, kam dáme tady tam. Na paletu. No jenom, že tam jsou ty spojené tři, tak jedině, že vezme všechny tři a prostě to položím na ně. A tam není už jedna jenom? Hmm. Tak vezmeme mu taťky, ne? Jsem ti říkal, že máme vzít do taťky, vole. Taťka totiž si sbírá nějaké paletky. Oh, teď jsme to od něho mohli vzít, no. What up, máme tady další den. Už jsou tři hodiny? Přebížej v kolik? 9 něco, že? Půl desáté jsme vyráželi. Jsou 3 hodiny a my ještě jsme v cíli. Ale budeme tam za 22 minut. Dneska po roce a půl uvidím své ezerko, které zaklepalo, hodně zaklepalo. Dáváme nový blok a všecko, to se dozvíte ve full videu. Jedem tímhle boxem, jste to neviděli za světla ještě. Je to boží! Je to boží, je to velké a nejlepší věc, kterou jsme konstatovali, krom těch švihadel, je ta, že tady je nejvíc cap holderů. Jo, by the way, Han mi ukradl ze ZK tohle dělo a dal ho sem. Je tady nejvíc cap holderů. Jeden na kávičku,
Jeden na plechovečku, jeden na pedlahe. A Han má to samé skopírované na druhé straně. Peťa nám volal, tak co, jak se vám to líbí? A my, Peťo, je to super, největší bonus toho celého je, že to má tolik Apple Group. Jo. A on úplně, jo, že? A říkám, jo, plus to má úložný prostor ještě tady. Jo, tady to má uložný tady prostor, tady tam to má uložný prostor. Radio je na Bluetooth, takže nám tam hraje Bluetooth. A my jsme vlastně spokojení s Hanem. Takže nejspíš to vypadá, že to vemem, protože to nebylo úplně 100% ještě. Ale my jsme říkali, že pokud to zvládne tuhle cestu, tak to bereme. A už jsme tady. Můžeme natankovat, by the way. Kolik jsme projeli 2500, že? Vole, dost to žere, no. A tak ten odpor toho vzduchu je velký, no. My to chceme potom nechat čípnout, protože to nejede nějaký extrémní čardáš, ale jede to nějakým způsobem. Měli jsme nejvíc 121, že? No. 121 byla maximálka. Chtěl bych jí poděkovat Peťovi, protože nám to dává za také peníze, za které se na internetu prodávají tyhle auta nepojízdné. Tě to měl od Novoty, takže vím, že se o to dobře starali. Má to samozřejmě nějaké kosmetické mouchy, ale prostě na úkor té ceny je to fakt smích, že? Jo, fest. A jinak jsme se sladili s Hanem mikinama. Ty vole, ta bouda tady? Hane, vysazený na památky. To je krása, kámo, ale. Jako tady mít chatu, kámo, tady mít chatu, no tak to. A ten vrak tam dole hozený u té vody. Je to tady pěkné, no. Je to takové staré tady všecko. Hosta. O, dvě ty skály. No. Moc dobré. Moc dobré. Jsme tak nahodili s Hanem. Ta zatačka je taky moc pěkná. Jsme tak nahodili s Hanem, že bychom možná mohli potom vzít naše čtrnáctky a rituálně jet sem. Ne, je to fakt krásné. Krásná příroda, krásné cesty. Všude jsou zatáčky. Je to dobré. Cesty. Je to příjemné. Je to příjemné tady. Moc dobré, je to taková čistá krajina, prostě fakt, krásný asfalt, že nebyly ani nikde tíny moc. No, to je to prostě pěkné. Je to tu dobré, no. Starý. No uvidíme, jsme teďka kousek od České Lípy, jdem za Českou Lípu a až ten motor uvidíš, tak to bude por. Už na to těším strašně, protože teďka vlastně koupíme akorát turbo a pár nějakých doplňků a může se skládat. Takže to vypadá, a potom naložíme auto na autohavku a jedem směr Varšava, kde se bude auto ladit. Ale to bude skvělé, já se na to těším. Hlavně doufám, že to nemůže nabrzdit. Já bych se šel pohřbít už asi. Takže uvidíme. Čus, hlásím se z cesty. Já jsem ti netočil, jak jsme dávali ten motor do auta. Martěz neměl moc čas, tak jsme to museli rychle naložit a valit. A byli jsme ještě za Davidem Blahou v Lamino, protože jsem tam měl u něho ještě jeden narazník na 92. A tam je motor schovaný. Ukážem si ho na garáži potom. A trošku jsme se zdrželi a David nám poradil, ať jedem přes Polsko. Tak jedeme přes Polsko. Teďka jsme někde tady, nevím, Café Punkt. Mají tady o dost levnější naftu. Protože tady jsou, Han říká, že jsou zproštění nějaké daně nebo něco. A dívej, kamo, to je kruté. To jsme kupovali za, kolik jsi říkal, 32? 33, 34? Co jsem říkal? 32 jsem říkal, že? Mm-hmm. Jo, 32, tu lepší naftu. Jinak auto poslouchá, všechno funguje, jsem tam nechce startovat, nehraje rádio, ale jinak je to v klidu. A tady jsme přijeli zrovna na benzínku a mají tady nějaké vojenské speciály. Tam je H1, to je styl. Vypadá to krutě. Já bych se jedním strašně chtěl svést. Tam jsou nějaké jeepy, že? Ne, to je nějaký vlečný Hummer. A pak Hummer s nějakou boudou, ty vole, husta. Nechci kolem toho moc trajdat, ať tam na mě nikdo nevyběhne. Že? Co? A říkám, nechci kolem toho trajdat, tam na mě nikdo nevyběhne. Ale jdem si koupit nějaké pizza kousky, to vám ještě potom všecko řeknu. Hane! Vystřídám Hana, protože už je hotový. Tak jdu řídit já, chcete teď kříček. A nedošly jim pizza kousky. Ty jsi to řekl, že? Ne, ještě ne. Ej, to je prosezené ta sedačka. Jsi tu prděl, že? Jo. Ne, jsi mi dofoukával. Jo, určitě. Já, co ty pizza kousky? Han vám to řekne sám. Neřekneš? To mám říct já? Jo. A tak já to jednou řeknu. Já jsem se nemohl domluvit na té benzínce, kalo. Ne? Ne, normálně jsem se neodolil. Mhm, to určitě.
No to pochopíte všecko. Brzy. Čau, máme tady další den. A rovno začínám na garáži, protože dorazil Peťa Matušík. A dovezl mi ten nájezd, ty vole, to je dobrý cip. Musí to otevřít. To si děláš v prdel. Tak to se posral, ne? Škoda, že to nepůjde vidět. Oh shit! Peťo, tak ty jsi blázen! To zkontrolovat, než přijedu. Tak to si děláš v prdel. No tak to běž. A čum? Vidím. Tak to... Už mi to, já s tím jdu do stínu, ať to je vidět. My máme strašně malé vstřiky, to jsme řešili. A Peťa nám udělal tyhle redukce, že si na to našli nákres. Já musím do stínu. A Peťa na to normálně vypálil kurama. Tak to je úlet. Tak to je úlet. Nice, ty vole. To je moc dobré. To je moc dobré. Tak to mám radost. Teď tam můžu najebat vstřiky. Rendo už si dal dokupy kvečko. Jo, taťka jinak prodává toho Forestra, kdyby někdo chtěl. Je tam inzert na bazoši. Takže když jste chtěli, tak se na to klidně koukněte. Čau, Renjo! Já. Jak to jde? Dobrý, už to začíná, vole. Co? Poprvé to sjelo, vole, z otávky a už se to zase musí řešit, vole. Japonské auto. Jako jestli ty kola vadí, já ti zbavím. No to je dobrý. Jestli se díváte, jak je tak nastřelené, tak to vedle sjela ta guma z toho. Tak já se to dofukoval, tak se ta guma tlačila. No. By the way, abyste věděli, co to je za auto, tak tohle je nový Renjův japonský pekáč. Doslova pekáč. Je to pekáč. Zatím. Ale kámo, za ty peníze. Jako, co si budem? Je to tak jedna z nejlevnějších skoro pojízdných Airy kosmiček, co byla. Tak ona startuje. Ona jede. Ona startuje, ono se to hýbe, ale tím to končí. Nevadí, vyřešíme. Rendia se hecl, proč on už dlouho chtěl jezdit osmičku, my jsme o tom diskutovali, ty vole, moc. Pro jednu už jsme jeli. No, tahle je fakt pěkná. Našel tam tuhle, já jsem týpka klasicky skecal, a ještě to bylo v Gdaňsku, což je 7 hodin. A já jsem týpka ukecal, že nám to ještě dovez na hranice s Českem. Jo, 15 zlotých a ještě přijel pozdě, tak já jsem z něho skecal ještě kilčo. Ne asi. Takže jako, co si nebude zahrávat s náma? Ne asi. Boom. Tady je nějaké promačkle. Dobrý den. Dobrý den. Tak máme všem tak přijel a nemá SPZ. Takže se ani neprojedem. No pokud chcete, každopádně podívejte se na Rendiovo video. Natočil ho, je na Foodbokem. A ty jsi tam říkal, co tam je vevnitř? Ne. Jsi ještě šetříš, jo? Jo. To je druhé video. Tady je peklo. No je s tím hodně plánu ještě. Jsou tam krásné kola. A víc nebudem prozrazovat. Každopádně jsem rád, že si Rendia koupil japonské auto. Já vůbec. Ne, to bude. Hlavně jak to leží, ten je smysl. No neleží, kámo, to je furt vysoké. A já vím, že to je vysoké, ale až to lehne, tak to bude úplně styl. Tohle musí sem. Dělej! To je jako kuka? Rendo chce jít do oktagonu se mnou prý. No, ale my jsme s té vámce pomáhli 109 kg. To jo, ty vole. Však vám se rozbila. Pojď tady. Nejdu. To může mít spolu. Ty to je těžší. No, a teď to vemte. No, klasika. Já jsem ready. No, je tak 3, 2, 1, 2, 1. Ujeli. Není. Já jsem dobrý. Jo. Ty jsi dobrý. Však byste to pokládali. Jo, by the way, posouváme weekly vlogy na čtvrtek, protože Kapr to nezvládal. Doufám, že už se polepší a bude všechno fungovat tak, jak má. Že, Kapře? Jistě. Takže pokud by nevycházeli weekly vlogy, tak vám pošlu adresu na Kapra. Neposílej, na rodiče od Kapra pošli. Jako rybník 1253. Tak, co tu máme, Lukáši? Motour. Jaký motour? Motour. No, po roce a půl jsme dovezli EZ-ko, my budeme o něm točit potom solo video, co se s ním... Počkej. Kapře, my točíme video, neruš. No, povídej. Počkej. Hej!
Tak. A počkej, vy tam jste spokojení, ne? Dej jim tam počítač. Já vím. Tak. No, takže jsme po roce a půl dovezli moje SR-ko z S14. Úplně detailně, co se s ním všechno dělalo, si řekneme ve full videu k tomu motoru, protože to za to stojí. A myslím, že... To za to stálo! Myslím, že je taková stavba v Česku, jakože... Jasně, Jose má úplně přebumbené SR-ko, to se nebudeme bavit. Ale on nemá strukra podle mě, ne? Já myslím, že jo, já myslím, že má. Tak když ho má 500 koní, přes 500 koní. Já ho poprosím, mě pošle nějaké fotky, protože jako Joseho SR-ko je úplný přepal. Však fotky jsou na Kageki. Má je tam? Tak já na to někde stáhnu. Mm-hmm. Ale tohle každopádně je stroker kit na 2.2. Trošku se to celé dost zkomplikovalo. Ale tak to je no. Já si myslím, že reálně by ten motor doteď nebyl, kdyby jsme nesehnali ty štefty. Přes koho? Díky. Díky komu? A díky Rendiovi. Děkujeme Aďo. Děkujeme Aďo. Aďo. Aďo? Aďo. No, Aďa když jsme bo. U toho, tak se určitě podívejte na Instagram tady, protože Aďa má svoji vlastní značku. A vyrábí monterky pro holky. Takové. Banger. Takže pokud máš holku, my sice holky nemáme, my autíčkaři, až na něho teda. A na něho vlastně jenom já nemám holku. No to je jedno, ale... No nezajímají tvoje keci, půjdej to prostě ty. Každopádně můžeš vidět, že ten motor je fakt úplně nový. Jsou tam všechny komponenty kompletně nové. Marťa akorát hlavu nedělal úplně do detailu, aby byla čistá, protože nechtěl skrze ten písek, že tam zbytečně vzniká riziko. Takže to se akorát nedělalo, to zkusíme ještě dočistit jako takhle povrchově. Jinak všechno kompletně udělané. A je tam ten stroker, budeme tam dávat zase turbo z Eva, uvidíme, co z toho vytáhneme, já jsem sám zvědavý a už se na to těším. Takže v brzké době můžeš čekat video o motoru, aby jsme si řekli, co se tam všechno dělalo, proč se to dělalo. Já jsem nechal kluky zavřít, tam jsem to zapomněl. Po naší klasické práci s Jiříkem jsme opět tam, kde patříme. Zamčení, nemůžeme ven. Ale jinak práce pro Lukáše je velmi užitečná a společensky nenáročná. Oni počkají ještě chvilku. A potom začne makat na tom, aby 14 co nejdřív jela. Takže moc se těším. Po roce a půl. Každopádně teď to jelo pekla, ale teď to bude podle mě hane úplně smysl, že? Podle mě jo. Já si myslím, že to bude fakt dobré. Trošku se s Hanem bojíme. Jo, by to mít ještě větší. Oni se tam mlátí, oni spolu nemůžou vydržet, to jsou jak potkaní. Počkej, to bylo v tom. Počkej. Já startujem a půjdu se projet. To bylo už nevím, že tohle. Jenom prostě doleva a doprava a brzda. Jedete s náma na kebab? Tak jedem na kebab. Já jsem vědět na tuto spolupráci. No, každopádně se bojíme trošku s Hanem, že to nevydrží převodovka. Protože ty ve 14 docela trpí. Kámo, a je to vyřešené, vezme si kolečkové brusle vevnitř a někdo pojede. Kámo, bude prdela. Hej, počkej, my tady řešíme motor a ne kámo, jaké kolečkové brusle. Protože je macenskou. No, bojíme si, to nevydrží převodovka, takže řešíme teďka nějaké alternativy. Asi nejlepší alternativa je 350Z, ale uvidíme, no. Tady jsou jiné, jo, by the way, z toho mojeho motoru starého nezůstalo skoro nic. Já vám tady do videa s motorem vám potom vložím, jak vypadaly. Počkej, ukaž ty písty. Prostě... Tady ten je slabučký, počkej. Tady... Ne, dívej, tady je prostě vydřený. Jo, ale jeden je úplně hardcore. Jo? Mhm. Ano, tady je. Vydřený, tam ten byl vydřený, Hane? Byl vydřený tam ten, jo? No, jo, tenhle mi přijde vydřený. Flexo slíznem a dobré. Jo, smírkem to sjedem. Pod vodou 2000. Takže o tom budeme točit solo video a nezůstal prostě z toho blok, klika nic, takže docela dojeb. Klika tu někde leží. Myslím si, že je tady. Tady je. Aké fancy. Bling, bling. To je 24 karatové? Jo. Mhm. Nechal jsem si výkly v Mercedesu, ale jdeme se projet. Zetko, 13 a Evo. Jdeme se projet do mekáčku, protože dneska je celkem teplo, tak jsme se domluvili, že dáme jízdu. Tak, nakonec jsme museli vyměnit myšáka, protože tam byla styřela hadice a ta nám praskla.
Takže jsme vzali Zetora nakonec, 13 a můj lásku. Jdem natankovat a jedem dál. A ne, nepřijáně to za 200. Za 300. Dobre. Za 300? No, čekole, jestli jdeme do Kalukobru. Já jsem s tím v klidu. Dějte se, jak tady zaparkoval, jo, frajer. Já jsem v klidu, já neplatím. Tak děkuju. Já se vozím. Ach jo. Hane, co říkáš na svůj nový vůz? No, tak jako klesl jsem. Klesnul jsi, ze 46 si klesnul do nějakého, co to vůbec je? Nissan? Nissan, to je něco takového, něco zezu, ale nevím co přesně. Nissan 200Z. Asi jo. Jo. Co si o tom myslíš, jsi spokojený? Jako 46 to není. No to víme jako. To je jasné. No jasný, jo. Už jenom to Nissan jako znamená. No je to divné, kámo. Jako neřeknu, že by to bylo Mazda, že jo, ale... No. Ale tak dá se to. Jako, je to silnější než 46, co jsem měl. Jo, jasný, chápu. Jako, jo, placebo efekt tady funguje tím výfukem, no. Tak. Jako, fakt... No. Rve to. Ještě, že jsi to povolil, já už jsem se nemohl nadechnout. No. Takže tak. Jsem zvědavý, co z toho půjde vidět, protože je tma jak v říti. Jíčín. Haník tu má oblíbený kebabos. Chábry tu mám. A máš tu chábry, jsou to dobré kebaby? Jo, tady jezdím rád. Já třeba Jíčín nemám moc rád. Ne? Protože jsem si tady zlomil. Tak co, jak se dělalo, dobrý? Jebou na nás. Jo. Jsme to tu trošku zahodili a jdem se najíst. No a co jinak, dobré? Spokojený? Až na to kopání, ale nevím, jestli brzdy nebo čepy, bo někdy to dělá, někdy to jde v klidu. Aha. Ale jinak jako, ale plný nedávám, kam. Ne? Jako tak. Učíš se, no, pomaličku. Učíš si se otáček. Hej, ono pamatuj si teďka tuhle chvíli a pamatuj si tohle video, protože tak v půlce sezóny se tě zeptám na to auto a ty řekneš, hej, kam to nejede. To možná. Vsadíme se? Já to vím. Já se nesazím. Co je? Han ve svém přírodném prostředí. Kde chodím, tady žerem. Jinak tenhle pár, tihle dva, jsou oba autíčkaři. Ty jsi koupil S13 a ty máš co? 46. Ale jakou? Podměrou. Pěkně. Jsme jen něco natočit. Mohla jsi dneska vzít? Ty jsi říkal, že baterka byla pas, že? Přesně tak. Škoda. Baterka se mi svítí utopila. Jak stromaček. To musí. Já to sbírám, ty ikonky. Já tež. A zatím mám 3. To je málo. Přesně. To je málo. Já jsem z toho vytáhl zetku. Moje. Mu obě ruce plné, nebych ti dal blé koněra. Ty příště bereš auto? Jasné. Evo mi kleklo, tak jsem musel poslat kluky pro 46. Co mu na tom říct? Tady výklid, takže ten obraz není tak široký, ale já to auto prostě miluju. Za prvé miluju to, že to svítí spousta kontrolek a za druhé prostě ten feeling je z toho úplně skvělý. Moc. Mám tady prototyp Hydry z Race Shopu. Hej, a reálně tyvo fakt funguje úplně skvěle. Mám ji už strašně dlouho a funguje parádně. Jdeme se ještě vystokovat na chvilku na benzínku a jedeme domů. Dar? Jak se máš? Co děláš? Dám si stolíčko. A neděl si něco dělat? Pojďme ukázat, co jde dělat. Randolph se rozhodl, že si dneska rozhodí 8. A takhle vypadá ze spodu. Je tam stavítko nějaké? Samozřejmě jako je to prostě v takovém stavu, v jakém to je, ale až vám Randolph řekne cenovku, za kterou to koupil, tak to pochopíte. On bude dneska kontrolovat převodovku, protože tam zlobí spojka. A jinak to není moc. Jo, tady. Aj.
Ano, víš co, já bych řekl, že to auto prostě oni ho nějak postavili nebo něco. Oj. Tak a stane na to 70 tisíc. Oj. Takže já bych řekl, že to auto stálo třeba někde v poli, v trávě. To vypadá, že ten zadek kamu stál někde, no. Určitě. Ale víš co, já jsem říkal, Erik se smíček je všude tři prdele, protože to auto doveze a vytáhne motor a zbytek nic. Tak to já, ano. Jako bym celou nápravu. Přehodíš to plug and play. No, bude venku, celá se udělá, vezmu to i s diffrakem, polosám všechno, já čačí. A pak se tam zhodí, to samé předek, to samé všechno. Ty bolo si to zajímavé, jak jsou tak tvarované, všiml jsi? Nevšiml jsem se, nedíval pořádně. Jedině, co mě zajímalo to, že tady mám ještě dost zabitu. Dost. Jo. A je to pohnilé, no a tak, kamo. Za ty peníze. A dívej, nerez, kamo. A tady svíčka, aby to mohlo střelat plamen jak svině. Polské tuningy. Umřu. No nic, já jdu přijímat svině. Uvidíš. Já jdu teďka do té Ostravy, tak uvidíme. Tak. Jak si to chodí. Dobře. Tak zatím pa. Pa. Jinak včera na Evu, to můžu ještě říct, namrdla hadice od vody. Museli jsme proto zajít do tahovku. Nechtěli jsme to startovat vůbec. Je tam nový kuler, to si všechno řekneme, ale musíme objednat teďka kompletní kit hadic na motor. No, už jsme ho objednali na Reshopu, ho mají přímo celou sadu, což je super, takže vlastně vyměním úplně všechno. A vevnitř, Han mě malem vytečkoval, vevnitř se kutí SR-ko, hodili jsme ho na držák, hodili tam svody, objednali jsme omotavky na svody. Jsem o omotavkách říkal už jednou, že není dobré kupovat nějaké nejlevnější, protože to prostě hoří jak papír, takže určitě si kupte nějaké lepší. Já vám dám do odkazu po tohle video link na ty, které kupujeme my, které jsou ověřené a nedosypou se. Takže na tom fakt nešetřete, protože to nestojí za to prostě vůbec. Jinak kontrolujeme všechno, co je třeba. Doobjednovali jsme nějaké díly na to ještě. Turbo se musel objednat nové. Tam je z Evo 10, protože to tam měli udělané. Mělo to dobrý průběh, takže ho tam dáme zase. Musíme ho akorát objednat. Jsme dát turbo nahoru, akorát prostě byl by to styl, bylo by to super, bylo to fajn, ale musel bych změnit kompletně celé vedení a je to všechno prostě nastříkané, udělané. Tak jsme nakonec zhodnotili, že to necháme tak a nebudeme to hrotit, uvidíme, třeba to bude nějaký další upgrade. Drží, jaký motor ještě objednáme pevné, protože to auto už je tak stejně celé zpevněné a když už, tak už tady dáme i pevné držáky. Takže uvidíme, snad už to brzo pojede konečně. Já už se na to strašně moc těším, hlavně kolik tam naladíme a prostě ten průběh a všecko, moc se na to těším. Povezem to ladit taky do Varšavy, takže to bude stát za to. Já se strašně těším na všechny ty videjka, jak pojedeme ladit auta, protože za prvé máš strach, že to umře na brzdě a za druhé to vezem člověku, který je brutálně zkušený a jemu věřím úplně nejvíc. Vezem tam i Skye, i 14, i 92. Takže moc se na to těším, až sednem do otahovky a pojedeme za ním. Hlavně si myslím, že nám dá spoustu zkušeností. Máme pátek a já jsem se rozhodl, že si udělám takový lehce volnější pátek, protože jsme právě teď na Librosu. Ahoj. Čau. Čau. Kluci tady mají docela arzenál 2, 4, 6, 8, 10 aut. Ta modrá teda není, jo? 10 ne. No, modrá 10 jo a modrá je vrchavská. No? Aha, protože kluci tady mají arzenál. Peugeot, Favorit, Hyundai, Škodovka, no to je Fabka vlastně, že? Fabka, nějaký Peugeotek a oktávky. A my s tím budeme driftovat. A možná si říkat, že to zní divně, ale je to tak. Všechno jsou to předokolky a my s ním budeme driftovat. Takže dneska si zadriftujeme s předokolkou. A je to proto, protože, kde to máme? To vlastně na všech to je navlečené, že? Mm-hmm. Ale vezmeme třeba tady ty dvě Fabky, to jsou stejné kombíky. OK. Je motorizace. OK, takže to je všechno, tam jsou turba, jo, nitra. Tak. Mhm, dobré. Takhle nikam za fabie. Dobré. Ostré váčky, odlehčené strváky. Dobře. No co to teda umí, jak to, že to driftuje? Možná si říkáš, že tady vůbec řešíme předokolku, a která driftuje, ale kluci tady mají udělanou takovou věc, že možná si viděl, jak jezdíme s drift trajkama. Tak vy jste si vymysleli ve své podstatě velký čtyřmístný drift trike. Je to tak, že? Tak, přesně tak. Můžeš vidět, že tam je nové plastový návlek a to je trubka, nebo co to je? To je takový ze vstříkolisu vlastně.
přímo vstříknu ty materiály jakoby do takové formy. Aha. Takového kruhového průměru, přesně na jistý typ rozměru pneumatiky, jistý typ průměru dávku. Takže ve se v podstatě to pořád klouže a tahá tě přední kola. Tak, přesně. No, takže furt to chce vědět trošku, jak funguje diferák třeba předního. Jasné. U předohrábu. A vlastně vevnitř v tom jsou ještě takové zápichy, aby to lépe držel ten dezen té pneumatiky. Ať se to nezazavíjí. V tom plastu? Ano. Ok. A jak dlouho to asi vydrží? Ten plast? Protože na driftajku to docela dlouho vydrželo, že jsme s tím jako jezdili. A tady toho je taky docela dost maso. Tenhle už je docela světý, jo? Ale ono fakt? Jinak jako maso asi tolik. Co? No vážně, jakože tady třeba myslím některé auto by mělo být úplně frašnuté, teď to na tom, to je trošku víc. O, co to je? To se tady jako do sebe bourá, jo? Jo, to už se... Co? Jo, a tady je toho... Jo? Tady je toho fakt hodně. Okej. Okay. Jo, a třeba jako když je to zavlažené ta plocha, tak aj 20 motohodin máme spočítaný, že to vydrží. Na těch kotoučích. Mm-hmm, takže ta abraze není taková, jako by. Tak to je husté. No, půjdeme se teda zkusit? Jasné. Tak mě svezeš. Jdeme na to. Můžu si zaplatit jedno drift taxi, prosím? Ty jsi mi říkal, že jsi vyvíjel i, protože vy to děláte jako kurzy, že? Nebo jako zážitky. Měli jsme nějaké závody v tom. Jo, tady to není, ale třeba v to zelené, s kterou třeba budeš jezdit ty. Aha. Třeba vymáš dneska tu pětku. OK. Jo, je tu aj pořádný sound. Dobré. Jak jsem říkal, 300 koní, no. Děláme si se rande. Ale, no, dořekněme to, protože ty říkal, že jste si vyvinuli vlastně do rádia měřák driftu. Přesně, místo rádia tady máme takové naši telemetrii, tomu říkáme. A vlastně na základě té telemetrie je snímaný ten drift, jak dlouho v něm jedeš, jaký jedeš úhel, podle toho to rychleji boostuje. Jdou tu dělat komba, tak jako v Need for Speedu a podobně. Takže čím víc přehozu máš, tak ti to potom násobí celkové to skore. Okay. Umíme už ho dálkově odečítat, jako by třeba z velínu nebo někde, takže ho umíme promítnout na obrazovku. A vlastně během toho, podobně jako na motokarách, tak nevíš, jaký máš čas, ale víš, kolik máš drift bodu a jak moc se musíš snažit třeba proti tomu prvnímu. Aha. Jo, na nějaké definované trati, která třeba... To by se možná mohli někdy ze srandy hecnout. Napište mi do komentářů, to mě zajímá, jestli tady nehecnem prostě úplně for fun ze srandy, jenom takové závody v Easy Driftu, kolik má těch aut ty měřáky? Aktuálně jich máme 5. 5, ale jo? Není problém jako udělat další. Že bychom udělali nějaký takový úplně jenom mikro challenge prostě pro pár lidí tady a zkusili bychom prostě, kdo vydrží díl driftovat? Jo, klidně. To bychom mohli, že? Takže pište mi do komentářů, jestli to chcete, tak my to tady připravíme pro vás a dáme to třeba, nevím, kolik, 10-15 lidí, nebo víc asi nemá smysl, nebo? Tak ideálně třeba, nebo týmově se to dá udělat, jo? Že třeba 2 hodiny v kuse a třeba který tým a ať si udělají střídání, jak vytrvalosti, jaký prostě, ať si rozvednou strategii svoji, že když uvidíš, že zrovna třeba pojedou slabší týmy a budou tam slabší řidiči za tím, kterým to tak nejde, tak v tu chvíli nasadit toho silnějšího třeba. A mohli bychom tam vymyslet nějaké takové ještě jako vychytávky, za které dostaneš třeba dodatečně nějaké body. Plně, no. Ještě tu máme právě takový device, jak říkám, a vlastně normálně na jeřábu o 2-3 esky, jak jsem říkal, ten kužel s tou šibenicí, takže vlastně dáš tomu volkys nebo takhle, nebo ne volkys, ale dáš tomu toto, tak ono to zapípá, zablíká ještě a chceme do budoucna, aby ti to ještě přičetlo body za to, že toto, ať to takhle, no, ale to je hudba budoucna. To zní jako plán, každopádně drifteři, kteří se třeba teďka díváte nebo driftujete, tak je to podle mě výzva, protože se to podle mě chová úplně jinak než drift, jak to za chvilku uvidíme. Já si to půjdu vyzkoušet a jsem na to zvědavý. Jo? Jasné. Co když se rozbiju? To nic nejde, to je auto za 5000 korun. Dobře. Tak jedem? Jedem. K čemu bys to přirovnal? Je to jako třeba na ledu nebo? Vůbec právě, to není. Ty to máš úplně vychytané! Co? Tak to běž! A rukav nic vůbec vlastně nepoužíváš, jenom se kloužeš. To ti podle mě taky mega dá, protože se fakt naučíš pracovat s plynem. Dá se s tím úplně přesně jezdit kolem kuželu. To mi říkej. Dívejte se, jak jede úplně čistě. Jo, je to jenom fakt o tom vědět, jak funguje ten diferák a umět si dávkovat plyn. To je úplně plynule. No tak to jsem, já jsem upřímně zvědavý sám na sebe teda. Na to přijdeš hned jako po 5 minutách. Fakt? Fakt jako základ je pokora, nechtít do toho hned hodně. Jo, jdou s tím lítat normálně pásy. Dlouhé. To mi říkej. Takové psychokuly.
zastavíš mi jenom, jak vylezu ven? Ty vole, tak to jako upřímně jsem teďka docela překvapený. Je Davidovi, to šlo úplně plynule. To je strašně funny vidět prostě pábí driftovat. Tam jsou i neony. To je mazec. Je to jako samozřejmě hodně slowly, ale vyzkoušet si to, to je masakr. Žádný rukáv, nic, prostě jenom práce plynu. No, já jsem zvědavý na sebe. Já jsem mega zvědavý. Tak to ne. Tak to je husté. Jak ty zadní kola se vůbec netočí, všímej si. Oni fakt vyloženě kloužou. Tak to je top. Tak to je top. Jak dlouho jste trénoval, než se naučit tak plynule? Ty za 2 hodiny na to přijdeš, tak jakoby, jak se to zhruba chová a pak 20 hodin jezdíš jak profík. Fakt? Ale fakt třeba, co máme odzkoušené na úplně lidech, jakoby fakt z ulice, aha, že za 0,5 hodiny je schopný plynule udělat donaty, v 2 směrech kolem kuželu nějaké 8 a třeba nějaký tahlý pás. A to nemá rejdy nic, prostě to je úplně originál tak, jak to je, jenom tam jsou ty navleky. Tak. A nebo tom, ty dávají 5 koní. Jo, no tak to minimálně. A ještě ten šílený Viper výfuk. Jo, ty tam je namotaný nějaký plast, nebo nevím. Výborně. Výborně, ty neony tomu dávají hodně, to jo, samozřejmě. Tak důležitý, prostě víš, kolik máš. Hej, no já jsem zvědav, tak jdem na to, no. Tak to jsem zvědav, jak se to bude chovat. No, ty krásu, ty krásu. Jdi na to teďkom jakoby, že je x typu, jak to iniciovat, jo, jako první, dá se aj kopnout do spojky všechno, že ti to prostě prohrabne a urveš to, ale úplně nejlepší je, jak když jezdíš třeba carving na lyžích nebo takhle, že prostě přitáhneš ten rádius do té zatáčky, no. Chápu. Počkáš, až ti to jakoby uteče, jo, aha, zakontruješ si volant a jdeš po plynu, ty tím vlastně protáhneš tu délku toho driftu, aha, že? Já zkusím tady kolem toho. Že jakoby... Já neznám tu chvilku, kdy se to jakoby urve, víš? Že já čekám, ono to přichází fakt jako hned, jo? Jakože většinou, když ty to dobřeš, jakoby fakt, že jí chceš střihnout, jako no, kátnout tu zatáčku, tak to jde hned, no. Já čekám na to, že se mi to jako rozdriftuje. A to už je v hlavě jenom, no, podle mě. To je právě to, co jsem říkal, že to je úplně něco jiného. Tak, a teď plyn. Aha. To není tak jednoduché, jak jsem si myslel, vůbec. Už tím, že přidám, tak už se začne klouzat, že? Mm-hmm. Jo, že jsi vlastně pod rejdu, nebo v rejdu, jo, a přidáš, tak se to urve. Tak a už hned kontra a plyn. A fakt jako chodíš z rejdu do rejdu pořád, jo, s tím, že musíš furt, jako furt makat na tom volantu. Pak už si samozřejmě hraješ tím hřebenem toho řízení, že přesně u převozu pustíš volant, jo. Vemem tady Maugla a ostatní, to podle mě z toho budou háji. A už kontra. Tak a plyn. A jdeš. Já bych teďka za ta hydroly. No, a že se sklouzneš podal ní, jo. Vlastně si to tam naházuji tím volantem, jenom tu zadní fudu udržuješ jakoby v tom smyku. No, vidíš, jsem říkal, že na to přijdeš, ne? Jo, jako když pochopíš ten princip, tak už je to úplně vše vidět. Tak je to easy, že? Ale je to husté. Fakt jenom o tom si úplně překopat tu hlavu, že to není ani klouzání přes ručku. Hlavně když si vemete, jak teďka, jo, já jsem neřekl to jméno předtím, David, že jo. Když se pojďte jezdil David, a já teďka jezdím jako úplná šlupka oproti tomu. Ne, to je fakt jako otázka u lidí, kteří fakt jako jezdí. To je úplně jo, jsou autaři, tak je to otázka 10 minut. Hej, to je úplně něco jiného, ale fakt. A když vlastně kopnu, tak to nerozhodí ty zadní kola, ale... Ale jde se aj klidně kopni do spojky, ale je to agresivnější prostě. To má jak kdyby 20 000 koní. No, a jdeš no, prostě do švihu. Ne, zkusím kopnout, prostě vždycky, zkusím kopnout do špojky, no. No tak to ne, to ne. Každopádně tohle si musíte vyzkoušet a asi jsem za jeden, protože... Oh yes, oh yes.
líp, no, jakože z těch, co to fakt jako zkusili úplně first time, takže asi držíš rekord jako kdo na to, jak rychle přišel. Jezdili. Vidíš můj úsměv na tváři. Hej, mega mě to chytlo a fakt jsem do toho za 15-20 minut úplně spadl. Je to bžunda, no. A už jsme tady sypali fakt velké kola prostě. A baví mě, že když fakt to vypadá, že se přetáčíš, slapneš po tom plynu. Teď to přeženu hodně, ale evokuje mi to efekt čtyřkolky. Mm-hmm. Jo, jakoby se zastavíš. Ale to vypadí dopředu. Vytáhne tě to za tím volantem. Je to husté, no, je to husté. No pište do komentářů pod tohle video a zajedem se spolu zadriftovat. Já se těším. Je to super. Doufám, že nám dáš dveře i ty. Jasné, dáme si všichni. Můžeme jezdit ve vláčku normálně, fakt jak v Japonsku. Jednou se nám povedlo, že jsme s nimi bouchali o kapotu. Já jsem jel a Dave byl tak blízko mě, že jsem mu bouchal o kapotu. Škoda, že snad to možná bude vidět na videu. A jinak, co máme vyzkoušené, tak 4 auta, normálně ve vláčku jsme jeli, fakt dveře na dveře, jde to. Takže jako je to jenom o tom jezdit a... Jako já věřím tomu, že kdybych tady fakt na den se zavřel, tak prostě je to úplně no jasné, tak normálně plastic decay. Plastic decay. No, budu se těšit, až se tady uvidíme. Musíme ještě pojezdit a vidíme se za chvíli. Tak jo, tohle je k dnešnímu weekly vlogu úplně všechno. Doufám, že ti to bavilo. Pokud máš jakékoliv dotazy, píš se do komentářů pod tohle video. A vidíme se u dalšího týdne. Měj se hezky a zatím čau.